Driglavský národní park. Nějaký hrádeček. A jsou teďka 7 km dolů. Je to nádherný. Tamhle je sníh dokonce, ale nevím, jestli to bude vidět. To nemám na velký rozlišení, ale opravdu tam je sníh. Přijde mi to, že tam můžu dohodit, teda jako. Tak jdem. Prý tady padají. To je motorka, to není kolo, to je dobrý. Že tady padají lidi z kol, z motorek. Já teda si budu taky přibržovat. Hello. Takže frčíme dolů, což si docela zasloužíme po. Teď jsme 15 stoupali, tak teď budeme 7 klesat. Tamhle je ten hrad. Ej, budu muset normálně i já šlapat. Ježišmarjo. Ale baví mě, frčet dolů je vždycky fajn. Taky informacione, ale v češtině to nevíme. A jdem. Ježiš. Nádhera. Zase ještě není tolik. Rekord je 70. Tak, ale pozor. Tady budeme odbočovat. Brzdím přední. Ty vole, kam je Bobec a kam je Mangard? Mangard je hora. My jdem dolů. Wow. Auto. Tak. Ale my jdem na Bobec tady. Ty vogo. Ježíš, to je nádhera. Čekáme na Ivíka. Ivčík přijede. Pojď. A jdem dolů. Padá ti to? No máš to na straně trochu, ale já myslím, že to sjedeš. Prčíme si s větrem o závod. Přelížíme. Trošku prudší zatáčka a doufám, že za mnou nejde auto! Tak, hezky mi. Prčíme si to takhle dolů. Ježišmarja. Je mi docela zima už. Ale prčí dolů je vždycky sranda. Hele, strmec.
Wow, strme, ježišmarja, tak tady vám normálně zastavím, tohle vám opravdu musím ukázat. Ježišmarja. Tam musím se uhnout, trošku tady asi pojede autíčko. Je. Se pokážu, že tam někam dolů máme namířeno. Tak. To je nádhera. To je fakt nádhera. Kde je ten jevčík? Snad se nic nestalo. Doufám. Nemám rád tyhle promlky. No, i baborať. Ale nevypadá dobře, vypínám. Kuba snídá jogurt s tímhle zrním. Ejvčík, ukaž nám to, uteče ti to mlíko, když si takhle zavřeš, jak si to asi to pohlídáš? Ježišmarja, nekecej mi do toho, ne? No, nebudu ti do toho namazat med. Nebudu ti do toho kecat, ale prostě říkala, kdyby jsi radši poradil. No, tak to už jsme snad poradil, ne? Ejvčík si dělá kako, jo, tak promiň, už jsem ti poradil, už ti nikdy neporadím. Předpovídám budoucnost, určitě jí to uteče. Komu to uteče? Mně? Jo. Tomu hrnečku? Jo. Tak to nebudu vařit, no. Ne, tohle už ti neuteče, to je jak puding, ten taky neuteče už. Ale nechci, aby to zůstalo už. Chutnávka. A ham. Jak to? No, to kakao, ale zkusím. To pan tohle to, s tímhletím. To je dobrý. Řekl jsem, že bych si dal jogurt s chlebem a byl, jsi zrní. Tak jsem si, hele, pavouka, teda, komára, zabij ho, já mám plný ruce. Tak jo, musím jít vraždit. Papa. Doufám. Tady slovinská vesnička, autobus. Tady všichni? Všichni tady jezdí na raftech. Tady prostě ty řeky. Ale tak, tady pěkný, takový malebný, já vím, že tady, cože? Že by mě zajímalo, kolik stojí pokoj. Mě taky tady, víc než 10 euro bych nedal, apart má v sobě.
Takže teďka si jdem dolů. A budeme tam. Ještě dneska. Přibržujeme, protože nejsme závodníci. Hlavně protože, jak již bylo řečeno, nejsme si jistý, že to kolo dojede až k tomu moři. Ale i kdyby, tak tam možná doběhnu. Bože. Goňače. Itálie. Ježiš, já mám z toho chutí o to ukrást normálně. Snad mě nic nesrazí. Kuba plave. Pláv? Ukaž nám něco. Tě natáčím, dělej. Jsou no, hadi tam jsou, ale něco tě kousne. Je určitě plno hadů, ježků. Je zima. Hele. To bylo hezký, to bylo moc hezký. Sama máš málo, říkáš? Hele, večerej! A to tady z začátku nebyl ani jeden. A tady čekají brány a radci. Tam bude radcik jeden. No, kluci. Počkejte, až budu mít hlad a budu vás žrát. Vráno! Osm, devět, deset. No, ale je to v háji. Sorry, kluci. Takže jsme ve slovinském Koperu, respektive to za náma je Koper. A teď jedeme. Moment, musím se zeptat, co na to moje přítelkyně říká. Co se nechceš vykoupat? Vykoupat? Jsou tady schodky občas. Můžem, nechceš, jako, ale tak já nechci sám. A když se budu koupat, tak pak musím uschnout. Já vím, no. No. Ale sehnali jsme konečně bombu, tu kterou jsme potřebovali. Málem jsme teda u mého bývalého zaměstnavatele, no ne bývalého, ale v oby koupili hořák a propichovací bomby. Nakonec jsme v Hervisu sehnali šroubovací, jak jsme vzali dvě, takže teďka vezeme tři. V jedný už je teda tak na jeden oběd, to je nádhera.
A co je kresti?